čeká skutečně nevšední finálový zážitek krátce před půlnocí. Budeme mít absolutní live továrnu na čokoládu. Musíme rychle, se nám to nerozteče. A tady poměrně teplo ty lampy, tak když jdou na ty tabulky, tak aby to nedopadlo špatně. Takže jdeme na věc. Rozlikáme kvičličky a žádnou rádi.
Jak je vidět, nikdy nechybí Zemlouská, takže přátelé. Před půlnocí jsme slyšeli takovýhle tanečný zákusek. No, já si myslím, že